Výborný start do kvalifikace mít za sebou Belgičané. Ti sice v Bělehradě přežili příležitost Zorana Tošiče. Záložník moskevského CSKA mířil do tyče. Ale pak Belgie udeřila. Kevin De Bruyne připravil možnost pro Christiana Bentekeho. A ten dal snadný gól. Belgie nad Srbskem vedla 1-0. Pozdě stran Chadli ideálně přihrál De Bruynemu. Srbská obrana nestíhala a Brkić lovil míč po druhé ze své sítě. Srbsko si s belgickými útoky prostě nevědělo rady a je jedno, kdo se do nich zapojoval. Po akci Mertens, Vertonghen skoroval i střídající Kevin Miralas. Belgičané i bez zraněných hvězd Lukakua a Fellainiho deklasovali Srbsko na jeho půdě nečekaně hladce 3-0. A zatím vedou tabulku skupiny A. Další zápasy Makedonie, Chorvatsko 1-2 a Wales, Skotsko 2-1. Takže také tam je situace velice zajímavá a bude se rozhodovat až u